Známe dobře svůj kraj, známe všechny památky okolo sebe, například vinice a hrad, patří to k sobě. Pojďme se podívat, kde takovouhle vinici a takovýhle hrad můžete navštívit, poznat a také si tady pochutnat. Pojďme se podívat na hrad Wildštejn ve Skalné u Chebu. Pokud nevíte, kam se vydat v západních Čechách, tak bych vás ráda pozvala na náš hrad Wildštejn. Je to nejstarší hrad v Česku. Můžeme vám tady nabídnout naši prohlídku. Jsou to 3 patra, včetně hasičského muzea, nádvoří, muzeum soudnictví. Můžeme vás občerstvit v naší středověké hodovně a taky je tady možnost ubytování v našich 2 penzionech, jak na nádvoří, tak pod hradí. Ale nemusí to být jenom prohlídka hradu, ubytování, skvělá hodovna. Může to také být kulturní program, co vás naláká k návštěvě hradu Wildštejn. Během léta na našem hradě plánujeme několik koncertů, hlavně wildštejnské slavnosti, to slavíme taky naše narozeniny hradu. Potom bych vás také ráda pozvala určitě na velký koncert Anety Langerové a na středověké grilování, kdy budeme grilovat naše typické salátko. Hrad Wildštejn ve Skalné u Chebu, pohledem MVTV. David Petřík.